Já doufám, že už se nám připravují čižličky z Podolí. Ty mají letos premiéru, takže opravdu je přivítejte potleskem. Dětský folklorní souborek Čižličky vznikl v Podolí v lednu 2023, což je úplná novinka a čerstvý soubor. Pod záštitou té je Sokol Podolí. Hlavní zakladatelkou a nadšenou folkloristkou nositelkou této myšlenky na založení folklorního souboru je paní Andrea Štěrbová. Soubor má aktuálně 30 dětí a od září přijímá nové členy ve věku od 4 do 18 let. Cílem bylo podpořit rodiče a děti v obnově hodů v Podolí a šířit tak dál udržování tradic. V současné době se nám schází dvě skupinky, mladší děti od 4 do 10 let a starší skupinka od 11 do 15 let. Schází se opravdu teprve půl roku, takže to, co nyní uvidíte, jsou jejich opravdu premiérové folklorní začátky. Takže já přeju dětem i vedoucím, ať se jim opravdu daří, ať se vám děcka to dnešní vystoupení podaří. Těší mě, že i chlapce tady vidím. Takže vítajte v Dolním Poolšaví. Yeah.
čekajte, už je pokládám, co? Co dělá kača, co dělá kača v trámě zelené, v trámě zelené. Pije perečko, pije perečko, zruže červené, zruže červené. Thank you.
Wszystkie miłe, świetnie, kochanie miłe, chodzieją, kochanie.